že se Ivánek zbavil prokletí. Ano, to je moc dobře. Tak děti, a zbytek vám dopovím zítra. Babičko, ještě vyprávěj. Prosím, nám se ještě nechce spát. Tak dobře, ještě chvilku. Když přišla vylekaná Nastěnka od jezírka domů, Macecha jí hned vyhubovala, že se vrátila a pařez tam je jistě stále nerozkvetlý. Marně se Nastěnka snažila vysvětlit, že pařez rozkvetl. Marně vyprávěla o setkání s Ivanem. Nikdo kromě tatínka jí nevěřil. A přitom Nastěnka vůbec... Pst! A jak to bylo dál, babi? Za několik dní Macecha rozhodla, že se Marfuša musí vdát. Zavolala Nastěnku a už jí poroučí. Mámo, já chci ženicha! Ty čarodějnice, ty zmije jedovatá. Pojď sem, už máš všechnu práci hotovou? Ano. A to se mi opovažuješ říct jen tak, kolikrát jsem tě říkala... Pokud doděláš svou práci, aby ses přihlásila o další. To je, jako bych hrách na stěnu házela. Mámo, já chci ženicha! Dnes je ve vesnici jarmark. Bude tam hodně lidí z okolních vesnic. Tuším, že tam bude i Matrona Lvovna. Domluvila jsem s ní námluvy Marfuši Drahouška. Běž za ní a zeptej se jí, kdy máme chystat námluvy? Tady máš obrázek Marfušky. Matrona Lvovna ho chtěla a vyřídí, že chci pro Marfušku toho nejlepšího ženicha. A nejbohatšího. A nejbohatšího. A nejkrásnějšího. Samozřejmě. Tak už jdi. Ano. Tak na co ještě čekáš, ty lenocholína? A ta matrona, to je nějaká jako místní dlazovačka? No, když se na ten obrázek dívám, tak to bude mít těžký. Ani netuší, jak moc. Máme tady ten prsten od Ivana. A co je tohle? 2 ruble. Poctivě jsem si je našetřila. Jo, to jsou naše celoživotní úspory. No, nic moc. Dobrá, takže lidi, vítejte, máme tady další kapitolu Mrazíka. Koukám, že náš výhled na vnitřek chalupy se poněkud změnil, ale alespoň to je trošku zpestření. Macechu, musím poslouchat na slovo. Proč jako? Já nevím, ty postavy jsou tak nějaký tupý nebo co? Proč si to necháváme líbit? To jí by měla narůst medvědí hlava. Nebo možná kráví. Půjdu hledat Marfušce ženicha. Naschledanou. Co jsem ti říkala? Ven! Jo, jo. Tatínek je stále více nemluvný. Těžce se mu žije s Macechou. Srdce mě bolí, když vidím, jak je smutný. No tak proč tím něco nedělá? Já nevím, jako... tak je to hlavně jeho vina, ne? To on svý sem domů natáh. No, tohle asi nečekal. Tak by se měl pochlapit, popadnout. No, zase nebudeme v to dělat nějakou brutalitu, jo? Popadnout Macechu, vyrazit jí ze dveří a hotovo. Naschledanou, tatínku. Už musím jít. Naschledanou, Nastěnko. Sestřička se šlechtí na zásnuby. Vydrží před zrcadlem sedět hodiny a hodiny. Moc se na svého ženicha těší. Jo, hodiny a hodiny tam sedí a pořád je hnusná jak noc. Půjdu ti hledat manžela, sestřičko. Tak co tu okouníš? Zpátky do ložnice už jít ani nemůžeme. Mohlo by se zdát, že tu visí už od jara. Ale není tomu tak. Od té doby jsem ho už mockrát vyprala. Jo? Jen aby. Víte lidi, ono to podle těch textů a toho děje skoro vypadá, jako by se náš příběh odehrál během několika málo dní. No jo, ale mezi tím, podle toho okolí a tak, je evidentní, že čas běží. Už máme podzim. Je to neuvěřitelný, ale...
asi to pobíhání Ivana v medvědí podobě trvalo celý léto, jo? Celý léto se snažil si nějak pomoct dobrýma skutkama a tak. A stejně tak ta první kapitola, asi jsme ten pařek zalévali daleko déle, jo? Možná to trvalo týdny nebo i měsíce. V každém případě čas letí. A i když to tak možná nevypadá, už máme podzim. Okno do kuchyně je otevřené. Aniž bych chtěla, slyším odtud vše, co si sestřička s macechou povídají. Já neslyším nic. No, ke stáji už jít ani nemůžeme, tak jedině na cestu. Stále platí, že můžeme chodit tady na to rozcestí, jezírku, ale zatím nevidím důvod, proč tam jít. Ale máme tady novou lokaci a to je náměstí. Takže pojďme tam. Dobrý den, Matrono Lvovno. Dobrý den, Nastěnko. Co pak tě ke mně přivádí? Chceš se vdávat? Potřebuješ najít ženicha? Posílá mě macecha. A co potřebuje? Sestřička Marfuška se chce... vdát. Už si vzpomínám. Mluvila jsem s její matkou, takže lenocha Marfuša se chce vdávat. Ona je hodná. A líná, až to bolí. Máš její obrázek? Tady. To je Marfuša? Už jsem ji dlouho neviděla. Sehnat pro ní ženicha? No, myslím, že už vím, ovšem tak jednoduché to nebude. O zásnubní hostině musí vypadat mnohem lépe. Musí mít cop a čelenku. Cop koupíš u parukářky Míny, čelenku nevím kde. Dobře. Až ty věci budeš mít, přijď za mnou. Řeknu ti, kdy bude zásnubní hostina. Naschledanou. Ahoj, Nastěnko. OK, takže cop a čelenka. No, teda to se divím, že to s tou matronou neseklo, když ten obrázek viděla. Aha, my už ho nemáme. Teda mám takový pocit, že takhle těžký případ ve své kariéře dohazovačky ještě neměla. Matrona Lvovna najde pro sestřičku Marfušku ženicha. Určitě nějakého hezkého a bohatého jinocha. Nejprve ale musím přinést cop a čelenku. No jo. Velký kaštan, největší v celém kraji. Tamhle vzadu na té studni posedává nějaký spratek, nebo co to je, nějaký kluk. Malý kluk, ani nevím, jak se jmenuje. Je to uličník, ale je hodný. Hodný uličník? To jde dohromady? Ahoj. Čau. Jak se máš? Ale jo, ujde to. Ty na někoho čekáš? Jo, na jednoho kluka. Chci se pomstit. Pomstit? Jo, včera mě hodil ještě s dvěma klukama do jezírka za vesnicí. Tady mám na něj připravený nůžky. Až tudy půjde, přepadnu ho a... To je od něj ošklivé, že tě hodil do jezírka. A myslíš, že to nůžkama vyřešíš? Jo, ustřihnu mu kšandu, spadnou mu kalhoty a holky se mu budou smát. Ale jdi, vždyť se ti zas tak moc nestalo. Nemám pravdu. Možná je mu to teď líto, že tě do vody hodil. Tak jo, ale... No tak vidíš. A ty nůžky mi můžeš dát. Vyměním něco za něco. Vyměníš? Tak platí, ale nikam mi neuteč. Teda říkám si, že máme dost zvláštní schopnost totálně zbagatelizovat i dost vážní věci. Tak oni ho hodili do jezírka, on se tam malem utopí a prej to nic není. No jasně, tak co mu za ty mužky ale dáme? A my pořádně nic nemáme. Hele, parukářka Mína, ta nám určitě dá ten cop. Moje nejlepší kamarádka.
A dokonce je to naše kamarádka, tak to dostaneme slevu. Ahoj, Míno, jak se ti daří? Už mě nemá rád. Kdo? Saša? Ano. Ale Míno, to není možné. Tomu přece sama nevěříš. Tak si to přečti tady. Dostala jsem od něj dopis na rozloučenou. Píše, že už mě nechce vidět, že mu rodiče našli lepší nevěstu. Já jsem tak nešťastná. Ach, to je mi líto. Co mám dělat, Nastěnko? Kdybych se Sašou před 3 dny nemluvila, myslela bych, že je to pravda, ale... Míno, hlavně neplakej. Když já ho mám stále moc ráda. No tak, neplakej. Mně se to celé nějak nezdá. Víš co? Dej mi ten dopis a já už něco vymyslím. Dobře, tak si ho nechej. Míno? Ano, co pak potřebuješ? Víš, Marfuška se chce vdávat. A Maceha mne poslala za Matrónou Lvovnou, abych se jí zeptala, kdy bude zásnubní hostina. A Matróna Lvovna mi poručila, abych obstarala pro sestřičku Cop a Čelenku. Nastěnko, jsi moje nejlepší kamarádka. Přijď zítra večer a s Copem už něco vymyslíme, ano? Jsi tak hodná. Děkuji ti moc. Zítra večer? Tak to máme hodně času. Dostali jsme ten dopis a jo, ještě ta Čelenka. Míno, nevíš, kde koupím Čelenku? Zeptej se kupce, ten by podobné věci mohl prodávat. Dobře, zkusím to. Jo, a kupec, to je tady ten válečný veterán? Má tady nějaký věci? Různé věci. Myslím, že když se zeptám, co všechno kupec prodává, velmi rád mi odpoví. Ten má teda ránu. Pokaždé, když je u nás ve vesnici jarmark, tak kupec přijede. Někdy je ale jeho zboží velmi drahé. Dobrý den. Dobrý den. Čím vám můžu sloužit? Co prodáváte? Od špendlíků až po košťata. Všechno zboží do domácnosti. Dnes máme zvláštní akci. Ošatky na vajíčka, chléb a jiné pečivo za 2 rubly. Výhodná koupě. Pouze dnes. Kupte, slečno. Nebudete litovat. Děkuji. Ale zatím nic nepotřebuji. Promiňte mi mou zvědavost, ale co se vám stalo s rukou? Ani mi to nepřipomínejte. Šel jsem přes temný les a přepadli mě loupežníci. Loupežníci? A jejich šéf, strašný Ruslan, mi ji zlomil, svázal mě a s roubíkem v puse mě nechal ležet za velikým spadlým stromem. A pak přišel bohatýr. Bohatýr? A viděl jste ho? Ne. Řekl, že nemá čas a nechal mě tam. Hanebník. Ale já bych mu... To byl určitě můj Ivánek. A co bylo dál? No co by? Zahnal loupežníky a když odešel, po nějaké chvíli se mi podařilo vyprostit z provazu a utéct. To je dobře. To je dobře. Hlavně, že jste nepřišel o život. No jo. Dobře. Ale kdo mi vrátí moje peníze? Až já se budu vracet, já je srovnám. Už musím jít. Naschledanou. Naschledanou, přijďte zas. Jo, tak to byl on tam u těch loupežníků, aha. No, ale vypadá to, že Čelenku na prodej nemá, takže co teď? No, hledáme taky toho Sašu, že jo, abychom pomohli tady tý Míně. Takhle vypadá. To je teda zjevení. Hledám Sašu, ženicha parukářky Míny. Neviděla jste ho? Nevíte, kde by mohl být? Toho mi ani nepřipomínej. Ten kluk má smůlu, až to není hezký. Rodiče mu dohazují ty nejhezčí nevěsty, ale on má rád Mínu. A žádnou jinou nechce, jenže rodičům se nelíbí. Že prý je moc chudá a proto se všemožně snaží, aby se s Mínou neoženil. Také si myslím, že Saša chce jen Mínu. Ale podle toho dopisu... Dopisu? Ano. Mína od něj dostala dopis, kde píše, že už jí nemá rád.
A to je nešťastné, děvče. To je mi líto, chuděrky. A nevíte, kde by Saša mohl být? Vsadím se, že je to bouda, určitě. Ten kluk o ní básnil, je do ní zamilovaný až po uši. Já to přece poznám, ne? Souhlasím s vámi, ale kde je? Jakoby se do země propadl. V tom bude nějaká kulišárna. Něco ti poradím. Jdi se zeptat do věštírny u Jantarové koule. Taky tam chodím, když potřebuju něco vědět. Děkuji, Matróno Lvovno. Nemáš zač. A najdi ho. Naschledanou, Matróno. Naschledanou, Nastěnko. U Jantarové koule? No, no dobře, no. A tady tudy se jde k hospodě. Jak tam půjdem? Tohle je hospoda? To jí něco ještě chybí, ne? Na ohni si tesaři pečou jídlo. Podle zbytků, které se povalují okolo, soudím, že mají nejraději pečené maso. No je tady děsný binec. Samé kosti. Tesaři jsou pěkná prasátka, když po sobě neumí uklidit. Fuj, to se přeci nedělá. Lebka ohlodaná na kost. Kolo? Jeden za 18. Hnát. Druhý bez dvou za 20. Dobrý den. Dobrý den. Co tady pohledáváš? Na stavbu je nepovoleným vstup zakázán. Jestli jsi na výzvě dách? Promiňte, pánové, že vás ruším od vaší práce. Stručně. Co chceš? No, jasně, co chci. Tak třeba mě zajímalo, kde to jako bude postavený, ne? Že bychom zaskočili na pivko. Chtěla jsem se jen zeptat, co to stavíte? No přece hospodu. Aha, a kdy ji dokončíte? Do zimy musí být hotová. Až bude, tak bude. A stihnete ji dostavět? Vypadá to, že jste teprve na začátku. Nestarej se, jo? Tak já už musím jít. Mějte se hezky. No, do zimy možná hotová bude, otázkou je do jaký zimy. Protože do téhle zimy, která se blíží, bych řekl, že nebudou mít ani tu střechu. Ale tam bylo ještě jedno téma. Myslím, že byste si s tou stavbou měli pospíšit. Já mám hlad. A co když přijde zima? Já mám hlad. Dej mi napít. Hnáte? Nepůjdeme už domů? Ještě nepadla. Mně už padla. Padne ti, až řeknu. My to stihneme, pokud budeme mít dostatek jídla. Už musím jít. Ať se vám dílo daří. To jo, to bude dílo. Ach jo. Vesnice a hospodu ani nemají. V tomhle stavu. Pak je tu ještě nějaká temná ulička. Půjdeme tam. O, tady je to opravdu temný. Vozík s plachtou. Komu asi patří? Mně se na nic nehodí. Pak ne? Ani ta plachta? Hele, koule. Dřevěný štít. Je na něm napsáno věštírna u Jantarové koule. Podívám se tam. Jo, tak to musí být přímo tady. O. Koule křišťálová. V kouli věštkyně vidí věci, které my, obyčejní lidé, nevidíme. Minulost, přítomnost i budoucnost. A nebo jenom dělá, že tam něco vidí. Hlavně vidí naše peníze, který za to dáme, ne? Krásný gong. Celý ze zlata. K čemu ho věštkyně potřebuje? To bude na zhypnotizování ubohých zákazníků. Tajemná žena.
ale vypadá dobrosrdečně. Myslím, že se jí můžu na cokoliv zeptat. Jo, no tak jo. Dobrý den, paní. A Nastěnka, vítej. Co tě ke mně přivádí? Vy mě znáte? Jsem věštkyně. Vidím věci minulé, věci současné i věci budoucí. Opravdu? Ano. A vím, proč jsi za mnou přišla. Fakt? To je super. Takže máme tady ten divný dopis. Tady mám dopis od Saši, ženicha mojí kamarádky Míny. Saša píše, že si našel jinou nevěstu. Myslím si, že to není pravda. Se Sašou jsem mluvila, velmi se na Mínu těšil. Říkal, že jí má rád a že si ji chce vzít za ženu. A navíc jsem si všimla, že ten dopis podivně voní. Voní? Skutečně, to je divné. Moc divné. Míno, už tě nechci vidět. Našel jsem si jinou nevěstu s Bohem. Něco zlého se mu muselo stát. Cítím to. Nevím si s tím rady, proto jsem šla rovnou za vámi. Pomozte, prosím. Potřebuji oheň. Tuším, že v dopisu je napsána tajná zpráva. Tajná zpráva? Že mě to nenapadlo. Proto tak záhadně voní. Hned doběhnu domů pro svíčku. Počkej, jedna svíce určitě nebude stačit. Podívej, už velmi dlouho chci po otci Nikitovi z kláštera nad vesnicí velký zlatý svícen. Nechce mi ho za žádnou cenu prodat. Když ho přemluvíš a svícen přineseš, pomůžu ti. Dobře, pokusím se. Tak jo, hele, a čím to ten dopis jako voní? Třeba po polívce nebo tak? Dopis pro Mínu. Už ho nebudu potřebovat. Mína si pro něj dojde sama. No tak jo, no. Takže nějaký otec Nikita v klášteře, jo? Jo, tady mají dokonce klášter, to jsou věci. Aha, to je další lokace na mapě světa. Tady nahoře na kopečku, no tak půjdeme tam. Tady sedí nějaký zjevení, co to je? Prosím, dej mi. Dva dny. Nejedla. Hrubý starý citel. Je plný všelijakých věcí. Říká se, že bratr Teodor se jednou vracel z vesnice do kláštera a tady nahoře na kopci do něj uhodil blesk. Na jeho památku nechal otec Nikita postavit tento kříž. Třeba trefí to žebráka tady. Je mi ho velmi líto. Jeho oči jsou velmi smutné. Proč se nejde před deštěm někam schovat? Ale kam? Jo, já myslím, že tamhle nahoře je klášter. Prosím, pomoz mi. Kručí mi v břiše. Daj mi aspoň 3 kopějky. Smiluj se nad ubožákem. Bídným žebrákem. Teda takových témat. Tak začneme o něm. Pověz mi, proč jsi začal žebrat? Mě do bídy uvrhla moje závist a lakota. Žil jsem s bratrem v jedné vesnici. Já byl velmi bohatý a bratr chudý. Jednoho dne si postěžoval. Ach ty má bído, ach ty má veliká bído. Bída k němu přišla a povídá, nic se neboj. Pojď se mnou na pole. Bratr ji poslechl a šel s ní. Na poli mu bída ukázala veliký kámen. Bratr jej zvedl a našel pod ním plný hrnec zlaťáků. Když zlaťáky vyzbíral, povídá, bído, vlez do jámy a podívej se,
jestli tam ještě něco nezbylo. Bída vlezla do díry a bratr ji kamenem zavalil. Dnes je jedním z nejbohatších sedláků. A protože jsem mu velmi záviděl, zeptal jsem se ho, jak přišel k tak velkému bohatství. Když mi to pověděl, šel jsem na pole a bídu osvobodil. Jo, blahový, jsem si myslel, že když bídu osvobodím, vrátí se k bratrovi, jenže ona zůstala se mnou. Prý za to, že jsem tak hodný a zachránil jsem ji. Tvůj příběh je velmi smutný. Je mi tě líto. Půjdu a poprosím věštkyni o radu. Na 100 000krát ti děkuji. Budu tady čekat. Jo, dokud do něj neuhodí blesk. No ale to teda znamená, že on si za to, jak dopad, vlastně může sám. Závistivej, chamtivej, lakomej, šumej. Teď si bude stěžovat. Musím přinést věštkyni zlatý svícen. A co? Neslyšel jsi o něm? Ne. Kdyby ano, neseděl bych tady. Má být někde v klášteře. Jestli je to pravda, jdi se zeptat otce Nikity. Ten bude určitě vědět více. Děkuji ti za radu. Není zač. Věřiť mu moje pozdravení. Vyřídím. Jo, to zrovna. No a co ten klášter tady? Můžeš mi říct si něco o klášteru? Ale jo, bydlí tam otec Nikita a bratr Fyodor. Otec Nikita je moudrý, ale už poněkud zapomnětlivý. Bratr Fyodor zvoní na klášterní zvony. Málem bych zapomněl. Ještě je tam varhaník, kterého jsem ale nikdy neviděl. Stále spí na kůru. Hraje na varhany. Takže 3 lidi na celý klášter? Není to málo? Celý se klepeš. Pomohu ti, ale musíš chvíli počkat. Půjdu na jarmark a koupím tam od kupce kabát. Kabát? Celý kabát? Děvče zlaté, co jsem udělal, že jsi na mě tak hodná? Nashledanou. Ahoj. No, to je na tom právě to nejlepší. Nikdo mou bídu nevidí. Nikdo mou bídu nevidí. Ale buď tichá, můžeš Nikdo za to sám. Nikdo mou bídu nevidí. Dobře mu tak náhodou. Wow. A jsem tady. To je zvláštní. Nikdo tu není. Haló, je tady někdo? Asi mě neslyší. Podívám se do zpovědnice. Možná tam otce Nikitu najdu. Tady je to hustý. No, jako fakt pěkný. Sem by se vešlo takových 100 žebráků přinejmenším. A tady je zpovědnice. Ve zpovědnici sedí pop, kterému je možné se vyspovídat. Nebo se s ním jen poradit. Tak jo, poradíme se. Dobrý den, otče Nikito. A vida, Nastěnka. Rád tě vidím, děvče. Dlouho jsem tě neviděl. Víte, mám stále moc práce. Vím. Macecha ti nedá vydechnout, že? A proč pak jsi přišla? Potřebuješ s něčím pomoct? Mám na vás prosbu. Posílá mě za vámi věštkyně z temné uličky. Chce zlatý svícen. Cože? Ta intrikánka? To nepřipadá v úvahu. Už jsem jí několikrát řekl, že jí ho nikdy nedá. Zlatý svícen.
co by ještě nechtěla? Dnes jí dám svícen a zítra se mi nastěhuje do kostela. Víte, ona s jeho pomocí odhalí tajné písmo v... Tajné písmo? Co je to za... Jaké tajné písmo? Saša poslal Míně dopis, ve kterém píše, že už jí nemá rád. Ale věštkyně si dopis prohlédla a asi v něm našla tajné písmo. Víte, když mi svícen nedáte, věštkyně mi nepomůže a já ten svícen opravdu potřebuji. Otče Nikito, prosím vás, Mína je tak nešťastná. Dobře, dobře. Když to pomůže dobré věci, dám ti ho. Tedy dá ti ho bratr Fiodor. Fiodore! Fiodore! To je divné, kde je může být. Fiodore! Fiodor šel pro víno do katakomb! Cože? Fiodor šel na víno do katakomb? Nedá se nic dělat, Nastěnko. Musíš si pro svícen dojít sama. Do katakomb? Ano, jdi za ním a že mu vzkazuji, aby ti svícen dal. Abych nezapomněl. Vchod do sklepení je vedle oltáře. Jo, no to snad to nebude tak těžký, ne? Dobře, půjdeme tam. Teda čekal jsem, že získat ten svícen bude těžší. Dveře jsou zamčené. Jo, to poznáme už odsaď? No, ale to je špatný. Nemohu se dostat do katakomb. Nemáte klíč? Existuje ještě jeden náhradní klíč. Ale kde je, nevím. Někde tady v kostele určitě být musí. Dobře, podívám se. No, tak jo, a pak je tu ještě jedna věc. To je ale bouřka. Ano, ano. Jakoby se všichni čerti ženili. Doufám, že nebude pršet dlouho. Určitě ne. U cesty za vesnicí sedí žebrák a... Jsi hodná, Nastěnko. Myslíš i na ostatní lidi. Pokud s ním budeš mluvit, vyřiď mu, že když bude chtít, může se schovat u nás. Tady je místa dost pro každého. To jsem ráda. Určitě mu to řeknu. Naschledanou, otče Nikito. S Bohem, Nastěnko. No, já bych řekl, že sem ani nebude chtít. Potom by si totiž nemohl hrát na takovýho chudáčka a tomu zjevně vyhovuje. Tak ale kde by tady ten klíč tak jako mohl být? Je tu oltář? To je krása. A ve světle blesků je ještě krásnější. Jako by celý zářil. Pokud teda blesk nevrazí do kláštera, jo? Toto by potom asi nebylo tak úplně super. Ale budeme doufat, že se to nestane. Ale koberec. Červený koberec. A hele, pod kobercem jsem našla klíče. Od jakých dveří asi je? No bezva, to je výborný. Předpokládám, že to bude od katakomb. Ale jistý si nejsem. Našla jsem pod červeným kobercem u oltáře tento klíč. Nepatří vám? Výborně! To je náhradní klíč od katakomb. Bezva! Takže můžeme dolů. Teda, tady je tma. Černočerná tma. Je mi z ní úzko. Je tu nějaký sarkofág? Zde je pochován otec Konstantin II. A tady se něco píše. Jdi za světlem, si zabloudíš. Hezký, jenomže tady světlo není. Ani trošku světla. Co teď?
podzemí je tma, otče. A málem bych zapomněl. Na, tady je 5 rublů. Kup za ně svíčky a křesadlo. Děkuji, hned zajdu na jarmark. Teda, ten otec je nějaký bohatý. Tak už máme kolik? 7 rublů. No jo, 7, teda. Ale to taky znamená, že musíme jít zpátky do města. No tak jo, no, pojďme. Cestou můžeme tomu žebrákovi říct, že by se mohl schovat do kostela. Uvidíme, jestli se mu bude chtít, nebo ne. Prosím, dej mi on. Tak, žebráku. Ne, o svícnu ne, o bídě. Hele, je to nějaký posunutý. O klášteru, jo. Ne, o počasí. Mluvila jsem o tobě s otcem Nikitou. Pokud budeš chtít, můžeš se před bouřkou schovat v klášteře. Děkuju ti. Jsi moc laskavá. Ale pro těch pár kapek já se bouřky nebojím. Jen kdyby nebyla taková zima. Kdyby jsi to rozmyslel, můžeš se jít zahřát do kláštera. Stejně brzy přestane pršet. Ještě počkám. Tak já zas půjdu. A to jo, pršet přestane, že jo? No ale pak začne sněžit, tak bude zima. Nashledanou. Ahoj. Ale on si v tom zjevně libuje, tak jako nebudeme mu bránit, ne? Umírám. Umírej beze mě. Hele, mohli bychom teda zpátky do městečka, ale říkám si, že bychom ještě mohli prozkoumat poslední lokaci, kde jsme teďka nebyli na podzim tady. A to je to rozcestí. Pojďme tam. O, je tu nějaký divný chlápek, asi malíř. A tu nějaký obrázky. Na tomto obraze je namalované nějaké neznámé zvíře. Co to je? Vypadá velmi nešťastně. Krajina. Vypadá velmi zvláštně. Takové stromy jsem ještě nikdy neviděla. Připomíná mi okolí našeho jezírka, kde jsem se poprvé setkala s Ivánkem. Malíř. Je velmi zabraný do malování. Vůbec nevnímá své okolí. Vypadá, že přišel od někud zdaleka. Ještě nikdy jsem ho tady neviděla. Kým to bude? Tak jo. Dobrý den, malíři. Mistře, malíři. Mistře. Oui, i tak mě můžeš oslovovat. Dobrý den. Čeho si žádáš, krásné děvče? Nic. Jen bych si ráda prohlédla vaše obrazy. Jaké milé překvapení mě potkalo. Zajímáš se o umění? Vždy se ráda potěším hezkými obrazy. Mohu se podívat? Děvče, ty se mi líbíš. Tak se podívej. A pokud se ti nějaký bude líbit, kup si ho. I jak se jmenuješ? Jmenuji se Nastěnka. Krásné jméno. Poměnka. Ale ne, Nastěnka. O, i pro mě jsi poměnka. Můžu ti tak říkat? Když vám to udělá radost, proč ne? Dobře, poměnko, tak jo. Hele, členka. Mistře, mohu na vás mít prosbu? Co pak potřebuješ, poměnko? Chceš namalovat portré? Ale ne, potřebuji členku pro sestřičku Marfušku. Tak si ji kup, to přece není problém. Ráda bych, ale nemám tolik peněz. Podívej, takové věci nedělá. Prosím vás. Je mi líto, čelenku. Ale no tak dobře, ale jedině kvůli tvým krásným očím. Děkuji. Mám ale podmínku. Vlastně 2. Kup mi červenou barvu a sežen někde nůžky. Plátno mám. Dobře, hned jsem zpátky. Červená barva a nůžky. Pamatuju si, že nůžky měl ten kluk u té studny. Jak chtěl ustříhnout tomu svýmu kámošovi, co to bylo? Jo, Kšandy. No, taky by mu mohl ustříhnout něco jiného, jo? Mistře, jaké to je ve světě?
To uvidíš na mých obrazech. Tam je všechno. Tedy samozřejmě to nejzajímavější. Koukám, že tady má hnedka několik obrázků ptáka ohniváka. To je pták ohnivák, velmi nebezpečný tchávec. Pták ohnivák? Ještě nikdy jsem o něm neslyšela. Ne, když letí září na nebi jako slunce a když si sedne na chpet nějaké střechy, chytne ji, zapálí a dokud ji nespochádá úplně celou, nepustí. Jak může být tak krásný a přitom tak zlý? To nevím, ale krásný obraz to skutečně je, že? Ale jo, náhodou, jako pták ohnívák, to znamená, že ohnívá zaživa? Ne, dobře, no tak asi ne, prostě má jenom rád teplo. Co tohle zjevení? To je portrét kostěje nesmrtelného těsně před smrtí, krasavec, že? Kostěje nesmrtelného? Nesmrtelného. Ani jsem ho nedokončil. Nějaký bohatýr, poté co mu kostěj unesl Nefiestu, našel kachní vejce na vysokém dubu, ve kterém byla ukryta jehla. A v jehle? Tam byla ukryta kostějova nesmrtelnost. Bohatýr jehlu zlomil a kostěj je zabil. Ani mi za obraz nezaplatil. Teda, ty bohatýři dneska, to je hrůza. O tento obraz mám velikou slabost. Malovat mořskou panu Sirénu se mi už nikdy nepoštěstí. Když jsem ji namaloval, její otec, mořský car, se tuze rozlobil. Poslal na mě velkou vlnu, ale Siréna mě zachránil. A co bylo dál? Ozvala mě k sobě do království, ale od jednoho starého námořníka jsem věděl, že mořské pany vlaví člověka do moře a pak ho zahubí. Utekl jsem. Tak to jste měl štěstí. Mistře, vaše obrazy jsou krásné. Určitě jste procestoval mnoho cizokrajných zemí a potkal mnoho zvláštních. Ivánek? Můj Ivánek? To není možné. Viděl jste ho? Co říkal? Je v pořádku. Prosím, vyprávějte mi o něm. Co jsem se pro něho naplakala? No to je neuvěřitelné. Ty znáš muže s medvědí hlavou? Je to můj ženich. Děláš si se mě lekraci? Je to můj ženich, ať se vám to líbí nebo ne. Skutečně? Každý den čekám, že přijde k jezírku. Ale on stále nepřichází. Teď vidím, je naživu. Neboj se, je živ, ale chyba se lidi. Potkali jsme se náhodou, stůj co stůj, chtěl udělat nějaký dobrý skutek. Říkal, že ho zaklel nějaký čaroděj. Řekl jsem mu, že postačí, když si ho budu smět namalovat. Ale teď si vzpomínám, on o tobě mluvil. A velmi tě chtěl vidět, ale nedřív, než se zbaví svého prokletí. Ach, to není... Podívejte, to je... Ivánku! Safra, co si to... To není možné! Můj obraz je zničen! Prokletí pominulo! To jsem ráda! Moc dobře, to se mu povedlo! Děkuji za všechno. Kolik stojí ten obrázek? Poměnko, uděláš mi velkou radost, když si ho vezmeš jako můj svatební dar. Svat... Dobře. Děkuji na stokrát, mistře malíři. O, hodně štěstí. Už musím jít. Naschledanou. Au revoir. Teda, to jsou věci. A já už myslel, že se naše hrdinka... svatba s medvědem, jo, něco mi napadlo. Jak by probíhala svatební noc, ale... tohle je pohádka, jo, tady to rozebírat nebudeme. Tady je pořád ten rozcestník. Rozcestník zůstal beze změny. Doleva dojdu k jezírku, doprava vylezu na kopec. Tak nejprve pojďme nahoru na ten kopec. No, jako rád bych řekl, že se to tady od minula moc nezměnilo, ale tohle tady určitě nebylo. To je velice divné. Ten kámen tady nikdy nestál. Co s ním? Je to velký podlouhlý kámen. Jako by se na mne smutně díval. Divný šutrák. Podzimní nebe,
je šedivé. Za chvíli přijde bouřka až sem. U tohoto stromu se scházejí Mína se Sašou. Listí na něm už zežloutlo a začíná opadávat. Za pár dní přijde zima. Jo, zima se blíží. Kámen, kámen, kámen. Nic zajímavého. Tak, to jsme tady asi skončili, takže půjdeme dolů. Ale ten divný stojatý kámen mi vrtá hlavou. A jezírko na podzim. Teda tohle je vůbec zajímavý místo. Byli jsme tu na jaře, v létě, teďka na podzim. Nic zvláštního na tom nevidím. Dobrý kamarád mého tatínka a vášnivý rybář. Když jsem byla malá, občas mě s tatínkem brali na ryby. Jo, a používali tě jako návnadu. Dobrý den, rybáři. Dobrý, dobrý. Jak se vám daří? Berou? Neberou. Ryby jakoby z jezírka odplavaly. Nebo je někdo do jedné vylovil. Už tady sedím třetí hodinu a nic. Ach jo. To je mi líto. Musíte být trpěliví. Rybář má vždycky dost času. Tak ať brzy něco chytnete. Počkej, jak ti říkají? Nastěnka. Nastěnka? Aha, tak ty jsi dcera vdovce, který si vzal Marfušu s dcerou. Ano, ale Marfuška není moje macecha, ale sestra. Aha, no, no, no. To je mi tě líto. Macecha je zlá. Tvůj otec to s ní nemá vůbec lehký. Víte? Vím moc dobře, co je zač. S takovou bábou bych nebyl ani minutu. Radši budu do smrti sám. Ale? Ano, budu sám. I ty zatracený plotice mě opustili. To je život. Už musím jít. Naschledanou. Ještě chvíli počkám. Třeba si ryby dají říct. Aja, ryby. Jo, s tou bábou má ale pravdu. A tady je pořád ten pařez. Pařez mi hodně pomohl. Jsem mu za mnohé vděčná. Kdo mě to budí? A to jsi ty, Nastěnko. Dobrý den. Dobrý, dobrý. Co pak potřebuješ? Chtěla jsem si jen popovídat. Aha, ty jsi určitě smutná kvůli Ivanovi, že? Neplakej, on se k tobě vrátí. Určitě. Ale no samozřejmě. Vždyť on byl také velmi smutný, jak se k tobě ošklivě zachoval. Ale on už se změnil, sám jsem to viděl, teď už tě jistě hledá. Děkuji ti za dobrou zprávu. Není zač, a teď už mě nech spát. Zima je za dveřmi, cítím to v kořenech. A to já na ní musím být připraven. Dobrou noc. Jo, tak se měj, zase na jaře pokecáme. No, takže to tady můžeme opustit. Potkali jsme nějaký nový postavy, no a taky víme, kde seženeme tu čelenku. Tak když už naše okružní cesta končí, tak zavítáme na skok i domů. Jo, třeba o tom Sašovi něco ví. Neslyšela jsi o Sašovi? Ne, a je hezký? Ano. A je chytrej? Myslím, že ano. A je svobodný? Ano, ale už má... Tak na co čekáš? Přiveď mi ho! A je bohatý? Nevím. Tak toho nechci! Kůžky, no jasně, ty bychom mohli mít i doma.
Promiňte, matičko. Nemám. Zeptám se jinde. Cože? Ani jsme se nezeptali. Ach jo. Tak jdeme zase do světa. Další kolečko, nejprve do městečka. Tak jsme opět tady na náměstí. Dobře, tak se dáme do druhého kolečka. Nejprve potřebujeme nakoupit pár věcí. Ty svíčky, to je jasný, taky by to chtělo tu barvu. A co to je tady, kabát? Dobrý den, budete si přát, slečno? 5 svíček. Máme výborné svíčky. Nechcete jich 8? Jsou v skutku výjimečné kvality. Ne, děkuji. Ale opravdu jsou. Kolik platím? Za 8 svíček 8 rublů. Tady je 5 rublů. Ale... 5 svíček. Prosím, jak si slečna přeje? Služebník, nashledanou. Děkuji a nashledanou. Ale stejně je to nějaký drahý. Ještě nám zbyly 2, jako jsme měli na začátku. Znáte žebráka od kláštera? Co tě nemá, nejsem zdejší. A hlavně, co je mi do nějakého žebráka? Ale vždyť on je velmi nešťastný. Ať se každý stará sám o sebe. Kdyby se snažil, žebrákem by nebyl. Lidé by si ale měli navzájem pomáhat. Nechci o něm nic slyšet. Jeho bída není moje starost. Nechcete si něco koupit? Ne, děkuji. No, ale jako na jednu stranu v tomhle případě má pravdu. Jo, on ten žebrák si za to opravdu může sám, jak dopad. Ráda bych od vás koupila tamhle ten starý kabát za 1 rubl. Cože? Ten starý kabát. Ale ten se pro vás vůbec nehodí. Nechci ho pro sebe. Aha. A pro koho? Smím-li se zeptat? Pro někoho, komu velmi pomůže. Ach tak. Pomoc blížnímu. Ano. Dáte mi ho. Za 1 rubl? Ano. Je ještě zachovalý. Víc vám za něj dát nemohu. No budiš. Stejně bych za něj víc nedostal. Tady je. Děkuji vám. Teda tak tohle mě naopak přijde jako docela výhodná koupě. Už musím jít. Naschledanou. Naschledanou. Přijďte zas. Ještě nám zůstal 1 rublák. 1 Je to rubl. Tak? Jo. No, ale dobře, tak budeme pokračovat v nákupu. Prodáváte barvy? Ohoho, ale zajisté. Za pouhý 1 rubl si u mě můžete koupit barvu červenou, žlutou, modrou, zelenou, fialovou, straka... jakou chcete? Červenou. Tak tady je jedna červená za pouhý 1 rubl. Naschledanou. Přijďte zas. Ale já bych bral tu strakatou, ta by určitě byla lepší. No, dobře. Tak už nemám žádný peníze, ale nakoupili jsme spoustu věcí. Než ale vyrazíme zase ke klášteru, tak by bylo fajn si ještě stavit u věštkyně. Jo, ten žebrák. Co pak máš na srdci? Cestou ke klášteru jsem potkala žebráka. A vyprávěl ti svůj příběh a příběh svého bratra? Ano. Povídal mi o tom, jak potkal bídu a jak chtěl ze závisti uškodit bratrovi. A dobře mu tak. Kdyby ho nežrala závist lakomce nenasytného, bída by ho za ženicha nechtěla. Nu, co myslíš, Nastěnko? Určitě se už změnil. Myslím, že bych mu měla pomoci. To máš pravdu. To máš naprostou pravdu. Ale jsi si jistá, že se skutečně změnil? Myslím, že ano. Ach, máš dobré srdce. No, nevím. Nevím. S čím tedy potřebuješ pomoci? Musím vědět, jak zbavím žebráka bídy. Jak se jí zbavil jeho bratr? Musíš jí do něčeho lapit, Nastěnko. Ale do čeho?
tak to už si musíš rozmyslet sama. Děkuji za cenou radu. Nemáš zač. Děkuji za všechno. Už musím jít. Rádo se stalo. Do něčeho lapit? Jo, lidi, kdyby to šlo tak jednoduše s bídou. No jo. Ale my nic nemáme. Chci žít. Jo? A co když tě tý bídy zbavím? Prosím, dej mi drobné na jídlo. Bude z tebe zase hnusnej, závistivej strejc, jo? Prosím, pomoz mi. Kručí mi v břiše. Dobře, tak tady máš kabát. Tři kopějky. Můžeš ho přežvejkat. Nad ubožákem. Hlavně přestaň už vanit, no tak. Prosím. Dej mi almužnu, nemám co jíst. Už dva dny se vykecá. A nepil. No je to možný. A nikdo mi nechce pomoci. Nikdo mou bídu nevidí. Tady jsem ti přinesla kabát, protože já tvou bídu vidím. Takový krásný kabát. Tisíckrát díky. To já ho musím rychle schovat, aby ho bída neviděla. Zase bych o něj přišel. Ráda jsem ti pomohla. Teda, co to tady vyrostlo? Bídu nevidí. To je bída. Nikdo mou bídu nevidí. Je veliká a strašná. Nikdo mou bídu nevidí. Bojím se jí pohlédnout do očí. Ty jsi skutečně... velká bída. Jsem bídná a veliká a nádherná a strašlivá a hodná a... Hodná? Ano. Starám se o svého dobrodince, jak nejlépe umím. Někdy mu pomáhám tak, že mu dva dny nikdo nehodí ani kopějku. A když se mu konečně podaří něco vyžebrat, pozvu ho na stakan vodky, nebo na tři. Společně pak všechno propijeme. A nemá zase nic. Jak to nic? Má mě? Svou bídu? Bídu, která upřímně miluje, nebýt mě? Tak už by dávno nemusel žebrat a byl by šťastný. Jenže to se naštěstí... To slovo nesnáší, nikdy nestane. A ty myslíš, že se o něj dobře staráš? Jak by ne, musím se o něj starat. Teď smokne, onemocní a umře. To je přeci nádherný důkaz lásky, ne? Lásky? Jistě. Musím se mu nějak odvděčit. Zachránil mě před pokoutnou bolestí, vytáhl mne spod kamene. Tak to je všechno, co jsem potřebovala vědět. S Bohem. Bohem? No, to je doslova láska až za hrob. Bído? Ano. Dokážeš se zmenšit? Zmenšit? To je pro mě maličkost. Dokážeš se zmenšit? Myslela jsem skutečně zmenšit. To je málo. To je pro mě nic. Jako když mrkneš. Vidím, že jsi skutečně velmi mocná. Jsem lidská bída. Většinou velká. Ale můžu být i docela má. To záleží na lidech. No právě. Taky mám ten pocit, že záleží spíš na lidech. Pokud mu něco dáme a on to hnedka půjde propít, no tak je to opravdu vina bídy. Nebo tím, že má vymeteno v hlavě. Každopádně vůbec nevím, do čeho tu bídu dát, takže půjdeme zatím řešit tu věc se svícnem.
Konečně máme svíčky a můžeme dolů do katakomb. Joj, tady ale tma. Tak si na tu tmu posvítíme. Aha, ono to bude bludiště. Jsou tu nějaký pytle. Co v nich asi může být? No tak to otevři a podívej se, ne? No tak ne. Těch svíček máme nějak málo, se mi zdá. Jsou prázdné. Slyším z nich tichý šelest. Co by to mohlo být? Třeba myši. Hej, tady je to slepý. Co v nich asi může být? No, tak to se nám moc nepovedlo. Vypadá to, že jsme v tom bludišti zabloudili. A tohle je slepá cesta, nic tu není. Musíme zpátky a máme už jenom jednu svíčku. Tak se mi zdá, že tohle se nám moc nepovedlo. Ale co pak jsem to mohl tušit? Došly mi svíčky. Ach jo, pozbírám je a zkusím to znovu. Tak ještě jednou. Tentokrát budeme chytřejší a půjdeme rovnou tímhle směrem. Jo, jenomže tady už je zase křižovatka, takže kudy, rovně? A sarkofág. Psst, to víko se pohnulo. Ne, ne, to se mi jenom zdálo. Ale jo, třeba tam je upír. Teda, tady je hodně upírů. Piotr první, Piotr druhý, Piotr čtvrtý. Ale kde je Piotr třetí? Vypadá to, že není doma. Došly mi svíčky. Ach jo, pozbírám je a zkusím to znovu. Ale no tak... Dobře, no, tak jsme v pohádce, že jo? Tak do třetice, všeho dobrého a teď už to určitě vyjde. Půjdeme se ještě jednou podívat na to místo, kde jsme byli teď. No jo, ale koukám... Že nám zbude jenom jedna jediná svíčka. A tady už je zase křižovatka. Piotr třetí, černá ovce rodiny. Aha, tak tady je. No a teď kudy? Dolů nebo nahoru? Máme svíčku jenom na jeden pokus. Došly mi svíčky. Ach jo, pozbírám je a zkusím to znovu. Ach jo. Zdá se, že trojka není naše šťastné číslo. Takže co? Takže zase na to místo a tentokrát půjdeme dolů? Dobrá.
Došly mi svíčky. Ach jo, pozbírám je a zkusím to znovu. Ruci, no, to bludiště je nějaký zákeřný. To znamená, že vlastně celá ta cesta tam doleva byla úplně slepá. Už skoro od začátku. Tedy, že my musíme jít z téhle místnosti sem nahoru. Jej, no jo, no. Co na plat? A teď doprava, jakoby pod schodiště. Možná jo. Zkusíme to. Nějaký police. Jsou v ní různé lahve a misky. Vše je pokryté prachem a velkými pavučinami. Je, tady jsou sudy. Ale... Došly mi svíčky. Ach jo, pozbírám je a zkusím to znovu. Kruci. Zrovna když najdeme sudy s vínem, to jsme se tam nemohli trošku zdržet. Abych omylem nevypil tu červenou barvu, jo? Ona na první pohled skoro vypadá, jako by to bylo červený víno. Takže vylučovací metodou, kdy jsme zkusili všechno špatné, konečně víme, jaká cesta je správná tudy. Jo, tady je dokonce nějaký stůl, ale prázdný. Starý dřevěný stůl. Jo, peníze na voze, peníze na voze už vezou. Jejda, otec Nikita. Haló, je tam někdo? To není od duch. Přišel jsi pro mě. Co po mně chceš? Haló. Kdo jsi? Živý nebo mrtvý? Říkají mi Nastěnka. A ty jsi Fjodor, viď? Jak to víš? Vím, protože jsem mluvila s otcem Nikitou, který mě požádal, abych tě přivedla. Z katakomb? Jak věděl, že jsem... Asi tě viděl varhaník. Ten. Ale hlavně, že pro mě někdo přišel. Průvan mi svoukl svícen a tmy, te já se hrozně bojím. Ty máš klíč do katakomb? Ano. Byl pod kobercem u oltáře. Aha. Tady je. Raději si ho vezmi. Už ho nebudu potřebovat. Děkuji. Půjdeme? Půjdeme. Ale ještě si vezmu svícen. Vypadá zděšeně. Vypadá vystrašeně. Ani se nedivím. Být tady 3 dny pod mě sama, taky bych se bála. No, na druhou stranu, když to tady vidím, ty prázdný lahve... Určitě se tady nenudil. Prázdné láhve. Není na nich nic zajímavého. Nepotřebují je. No, teď už ne. Pevné dubové sudy. Vypadají bytelně. A támhle to je ten svícen. Teda nechápu, proč ho mají uložený zrovna tady. To je určitě ten, který chtěla věštkyně přinést. Tak, myslím, že můžeme jít ven. Jo, teďka jsme odešli rovnou až sem nahoru. A kdybychom chtěli zpátky, tak to bludiště už se přeskočí. Můžeme si to ukázat, proč ne? A byli bychom rovnou tady. Bez Fjodora, ten už někam šel. Tak a můžeme se vrátit do městečka.
Teda lidi, to počasí, to hrůza. Chtělo bych to deštník. Nikdo mu a sklapní žebráku. Tak, a jsme zase tady. Je divný, že tady neprší. Ale u kostela prší, u nás doma taky prší, ale tady ne. Máme svícen. Tady je svícen. O, konečně. Bylo těžké jej získat. Musela jsem pro něj do klášterních katakomb. Byla tam hrozná tma. Do klášterních katakomb? A nebála jsi se? Bála. Ale jinak to nešlo. Tak to v skutku nebylo lehké. Jsi šikovná. A teď už mi ho dej. Ať nad ním mohu dopis nahřát a odhalit tajnou zprávu. A jak je možné, že písmo zmizí a objeví se teprve až nad ohněm? Protože je napsané šťávou z cizokrajného ovoce, která má velmi pronikavou vůni a chuť. Kdo píše jeho šťávou, vidí velmi zřetelně, co napsal. Ovšem po nějaké době písmo zaschne a zmizí. To je celé kouzlo. A my ho teď nad svícnem odhalíme. Ano. Míno, nevěř ničemu, co jsem ti v dopise. Tohle je nečitelné. Je to lež. Utíkám z domu. Opět nic nemůžu přečíst. Mám tě moc a moc rád. Vše ti vysvětlím, až se uvidíme. Tady to už vůbec nepřečtu. Nastěnko, potřebuji od tebe kladívko. Na nic se mne teď neptej. Vysvětlím ti to později. Jdi! Kladívko? To ti spad obrázek ze zdi? Zlatý svícen z kláštera. Doufám, že otci Nikitovi nebude chybět. No, obávám se, že bude. Takhle asi nebude, jo, ale vypadá, že není úplně levnej a takhle ho ta věštkyně dostala zadarmo, jo. To jako, to mě nepřijde úplně v pořádku. Měla by mu za něj zaplatit, nebo aspoň poděkovat, nebo něco. Kladívko. Jej. Tak, kladívko by mohl mít tamhle ten kupec, ale my nemáme peníze. Chtělo by to sehnat nějaký, jaksi zdarma. Jo, něco mě napadlo. Co tyhle ty dva? Potřebovala bych půjčit kladívko. Kladívko? No co ty, potřebuješ kladívko? To je podezřelé. Jen... Ale my ho potřebujeme k práci. Bez kladívka jsme jako ryba bez vody. Ale já ho skutečně velmi potřebuji. Já mám hlad. Jo, taky bych si něco dal. Dobře, pokud nám přineseš něco k jídlu... Něco mastného. Jo, a něco k pečení. Třeba medvěda, mňam. Medvěd to zrovna být nemusí, ale něco dobrého určitě. Potom si dáme pauzu a když budeme mít pauzu, nebudeme potřebovat kladívko. Když nebudeme potřebovat kladívko, můžeš si ho půjčit. A teď už nás nech být. Musíme si rozmyslet další postup na stavbě. A to je tuze namáhavé, ba co dím, vyčerpávající. Kde je zbytek té husy? Děkuji. Zkusím se poohlednout po nějakém jídle. Pečenýho mastnýho medvěda? To půjde těžko sehnat. Leda bychom narazili na Ivana, jo, ale počkat, on už není medvědem. Nebudu vás už zdržovat. Naschledanou. No, už běž. No, ale sehnat něco k snědku, to snad nemůže být tak těžký, ne? Třeba nám tady někdo pomůže. Matrono Lvovno, nemáte něco k jídlu? No,
I kdybych měla, nedám. Sama mám málo. Jíst se musí pravidelně a hlavně hodně. Jde pak. U mě pomoc nenajdeš. Zeptej se jinde. Tak nashledanou. No, dobře, no. Jídlo neprodáváte? Bohužel ne. Děkuji. Nashledanou. Ale no tak, vidíš, ono by se to na těch cestách asi rychle zkazilo. I když kdyby zavedl takový konzervy, tak to by byl určitě vynález, který by se tady lidi oblíbili. No jo, no. Možná, že to s tím jídlem nebude tak jednoduchý. Hele, tyhle můžeme oznámit něco o tom dopisu. Míno, tomu nebudeš věřit. Na dopis Saša připsal neviditelným písmem tajnou zprávu. Píše v ní, že ho rodiče donutili dopis napsat a že tě má moc rád. Vše ti prý vysvětlí, až se setkáte. Ale ten dopis jsem dostala předevčírem. To už by tu Saša musel být. Určitě se mu něco stalo. Počkej, on určitě přijde. Možná se cestou někde zdržel. Myslíš? Určitě. Když se s ním uvidím, řeknu mu, že na něj netrpělivě čekáš. Tak dobře, děkuji ti, Nastěnko. No třeba si tu cestou rozmyslel, nebo ho přepadli loupežníci, znáte to, jak to chodí. Hele, kladívko. Potřebuji kladívko. Ty, k čemu holka potřebuje kladívko? Prostě potřebuji. Nevíš o nějakém? No, zeptal bych se táty, ale stejně by mi ho nepůjčil. Tak ti děkuji. Zatím se měj, musím už jít. Jasně, čau. No je fakt, že kdybychom se měli rovnou kladívko, tak bychom asi nemuseli schánět to jídlo. Jenomže tady nám nikdo nepomůže. Zkusíme ještě jednou věštkyni. Třeba bude mít nějaký jídlo tady. Má tam tamhle tu velkou bednu. Promiňte, hledám Sašu. Nevíte, kde by mohl být? Je mi líto, ale to zjistit nemohu. Ani se o to nemůžete pokusit. Alespoň pokusit. Jsi hodná, Nastěnko. Vidím, že se skutečně snažíš pomoci. Víte, Mína je má největší kamarádka. A velmi mě bolí, když je nešťastná. Podívám se do své jantarové koule. Vidím mladíka. Stojí. Vidím zlo. Vidím blesk. Nastěnko, je to špatné. Nyní je už jasné, že se Sašovi něco stalo. To je hrozné. Musím ho zachránit. Děkuji za radu. Není zač. A hodně štěstí. Nevím, jestli to chápu. On teda stál, nebo mu něco stálo a trefil do něj blesk? No jo, ale to už je asi na popel, ne? To už asi dobře nedopadne. Co to jídlo? Nutně potřebuji jídlo. Ty máš hlad? Ale ne, jídlo chtějí dělníci, kteří staví vesnickou krčmu. Chviličku, kouknu se do své jantarové koule. Slyším šplouchání vody, kvákání žab, ticho němých ryb. Voda. Najdi vodu, víc ti neporadím. Děkuji za radu, zkusím to. Ryby. No jo, to by bylo jídlo, že jo? Děkuji za všechno. Už musím jít. Rádo se stalo. Tak myslím si, že už vím, kam se vydáme teď. Opustíme teda městečko a budeme pokračovat ve našem druhém okruhu okolo kraje. Takže k rybníku. Rybář. Možná bych ho mohla poprosit, jestli by mi pro tesaře nechytil rybu. Zkusím to. Dobrý den, rybáři.
Dobrý, dobrý. Už berou? Ani ťuk. Zrovna jako by jim někdo radil a že ta žížela tam dole není k jídlu. Ah, jo. To je mi líto. Chtěla jsem vás poprosit, jestli byste nebyl tak moc hodný a jednu rybu mi nechytil. Klidně tři, ale jak, když neberou? Nevím. Já taky ne. Už jsem vyzkoušel všechno. Chléb, rýžové těsto, lívance, štěnice, šváby, mouchy, brambory, broskve, švestky a už vlastně nevím, co ještě. No, je to pech. Ovšem, jedna možnost by tu byla. Existuje legenda o půlnoční návnadě. No jo, ale to je asi jenom výmysl. Půlnoční návnada? Víte co? Zkusím se někoho zeptat. Výborně. Pochybuju sice, ale konec konců, pokud mi ji přineseš, tak ti za odměnu dám první rybu, kterou chytím. Výborně. Sejdeme se tady zítra ve stejný čas. Naschledanou. Dobrou noc. Za chvíli půjdu taky domů. Půlnoční návnada, teda to zní divně. Možná by měl pokračovat v těch svých experimentech a chytat na různý další věci. Třeba na tchýni, nebo na manželku, i když on říkal, že už je sám. Ale kdyby chytal na naši macechu, no tak to by bylo parádní, ne? Určitě by chytil aspoň žraloka. Dobře, no tak půlnoční návnada. Teda, že bych z toho byl moudrej, to nejsem, ale stavíme se ještě doma a uvidíme. Tady bychom snad nějaký to jídlo nebo kladívko mít měli, ne? No, možná dokonce žížalů. Hledám kladívko. Kladívko? K čemu? Nevím, ale věštkyně mi nařídila, abych jí ho přinesla a na nic se neptala. Nevím, kde ho najdeš, ale možná ti ho půjčí tesaři. Ti, co staví novou hospodu. Děkuji. Zeptám se jich. No, už jsme trošku dál, ale děkujeme. No. Tatínku, právě jsem byla u jezírka a mluvila jsem s rybářem. A chytil něco? Právě. Ještě nic nechytil a prý ryby jakoby zmizely. A co ode mě potřebuješ? Potřebuji pro něj návnadu. Nevíš, kde bych ji sehnala? Tak to ti neporadím. Nejsem zas tak dobrý rybář. Zkusím se zeptat jinde. Naschledanou, tatínku. Už musím jít. Naschledanou, Nastěnko. Hledám kladívko. A co? Nevíš o... Co pak jsem nějakej tesař, či co? Jen jsem se zeptala. Ne, to nejseš. Ty jsi jenom hnusná, vošklivá ropucha. Sestřičko? Neotravuj! Nevidíš, že chystám zásnuby? Ano, ale... Mamo! Ať mě neotravuje! Ty čarodějnice! Ty zmije jedovatá! Ahoj. To by měla mít vytesaný jako epitáf na náhrobku. Kolikrát už to řekla ta baba jedna. Co zase chceš? Nic. Nic. Promiňte. No jo, no, to jsme se ani nestačili vymáčknout. Ach jo, tyhle ty návštěvy našeho domečku, jaký to má smysl? Tak, pojďme na další okružní cestu. A opět na náměstí. No jo, ale kde tady budeme hledat tu návnadu? Budete si psát? Chtěla bych návnadu, rybí návnadu. Ohohoho, tak to nikde jinde lépe nekoupíte. Máme návnady na všechny druhy ryb.
Na jaký druh ryb se chystáte? Nevím. Kapry, štiky, cejny, lososy, úhoře, pstruhy. Opravdu nevím. Návnadu potřebuji pro rybáře. A to vám neřekl, co potřebuje? No, snad návnadu na pstruhy. Aha, no tak to se chystá muškazit. Tak to bych tady pro vás měl jednu specialitku. Za pouhých 10 rublů. Děkuji. Mám ji zabalit? Ještě uvidím. Naschledanou. 10? To je strašně moc. Už musím jít. Naschledanou. Naschledanou. Přijďte zas. Třeba by nám mohl poradit ten kluk. Chytáš ryby? Jasně. A jakou návnadu používáš nejčastěji? No, to je různý, ale nejlepší jsou žížaly. A kam na ně chodíš? Tudle, neřeknu. Tak si to nech pro zatím sebe. Musím už jít. Jasně, čau. No jo, jenomže my nehledáme žádnou obyčejnou návnadu, ale my potřebujeme tu půlnoční. Jenom nevím, co to znamená. Zkusíme to tady. Byla jsem u rybáře. A? Stěžoval si, že ryby vůbec neberou. Tak to je mi líto. Řekl mi o půlnoční návnadě. Nevíte? Počkej, kouknu se do své věštecké koule. Je tma. Vidím velký strom. Vidím neviditelné. Jdi o půlnoci k velkému stromu. Tam musíš nějakým způsobem změnit zaběhnuté věci. Porušit pravidelnost. Probudit přírodu. Jak? Nevím. Na to musíš přijít sama. Dobře. Tohle všechno tam viděla v té kouli, jo? No, ještě, že tam neviděla velký špatný. Fuj, to jsem se lek. Co tady děláš? To nevíš, že v noci se má spát a ne se vesele promenádovat po náměstí? Dobrý večer. Promiňte, Alexandre Štěpaniči, ale já tady nejsem jen tak. Ne. A co tady pohledáváš? Potřebuji si s vámi promluvit. Jo, a koukám, že o hodně věcech. No, začneme nejprve o něm. A co vlastně máte za práci? Hlídám noční pořádek. Každou celou hodinu hlásím, kolikátá hodina odbyla. A jinak musím dát pozor, abych neusnul. A kdy budete zase hlásit? Za chvíli. Jen co mi příroda dá znamení. Znamení? Jaký? Alexandre Štěpaniči, jak se vám daří? Ale ponocuju. Jak vidíš, jsem v práci a čekám, až bude celá. Teď zrovna hodina duchů. A za jak dlouho to bude? Jak poznáte, kdy je hodina duchů? Pokaždé, když nastane hodina duchů, celá noční příroda, cvrčci, sovy, žáby, kočky, psy, stichne, jako když utne. I tráva přestane růst a nastane ticho, jako v hrobě. Ticho a... A duchové? Noti začnou své rejdy, ovšem nejsou vidět. Samozřejmě, kdo kdy viděl živého ducha, že? Nevím. I když jednou se to možná stalo, děd mého praděda byl také ponocný. Každý v našem pokolení byl ponocným. Tak ten můj prapraděd nějakým neznámým způsobem duchy vyvolal. Jak? To ale nikomu neřekl, protože duchové se strašlivě šklebili, přízračně chechtali a zle zlobili. Hrůza to byla. A jak to dopadlo? Jak by? Nikdo to prapradědečkovi, když to vyprávěl, nevěřil. Dodnes si všichni myslí, včetně mě, že si tu historku vymyslel. Na druhou stranu se prapraděda nikdo nezeptal, jak se mu to vlastně povedlo. Lidi se strašně bojí. A vy jste to, Alexandre Štěpaniči, také nikdy neskusil? Já? Ne. To je škoda. Měl by to zkusit.
Vyvolávat duchy, to určitě je velká franda, teda dokud nějakýho opravdu nevyvoláte. Nastěnko, prosím tě, mám prázdnou čutoru, můžeš mi donést vodu? Rád bych se něčeho napil. V hrdle mám sucho, jinak tu půlnoc neodtroubím. Tady je čutora. Zajisté. Porozhlednu se po okolí, snad nějakou objevím. Hele, tamhle je studna, tak v čem je problém, to tam nemůžeš zajít? Andrej Stěpanič je hodný a mám ho moc ráda. No jo, ale my tu studnu nemůžeme použít. Tady je jenom ten strom. Největší strom ve vesnici. Stojí tu od jak živa. Tak co teď? Nemůžeme jít ani nikam jinam z náměstí? Tady je nějaký sud. Klasický dřevěný sud. Zavřený. A tady je bedna. Je otevřená. Je v ní. Je prázdná. Ne, moment. Nebo zízek. Ale do čeho budu vrtat? Je otevřená a už v ní nic není. Tak já nevím, tak do čeho vrtat. Do dřeva, ne? Dřevinných věcí tady je. No ale jediný, co bychom snad mohli provrtat, je ten sud. Třeba je uvnitř víno. Trochu jsem sud navrtala. A hele, začal vytékat pramínek vody. No jo, hej, pomocnej, pojď pít. Ale rychle, než to všechno vyteče. No tak, nic. Tomuto opravdu máme nabrat do čutory. Tak, a je to. Tady je ta voda. Díky, to je dobrota. Není nad obyčejnou čistou ledovou vodu. Jestli chcete, vodu vám znovu doplním. Děkuji. Každou chvíli čekám půlnoc. Jo. Ach jo, to nemáme nic lepšího na práci. Zkusím to jinde. Ne, necháme si to u sebe. No dobře. Třeba taky bude mít žízeň. Ale divím se, že ta voda furt teče. Můžu se na něco zeptat? No prosím, dej se. Neslyšel jste něco o půlnoční návnadě? O půlnoční návnadě? Děvče, o té sní celé generace rybářů. Kdo ji má, chytne na ně jakoukoliv rybu, na kterou pomyslí. Vzhledem k tomu, že ji nikdo nikdy neměl, asi neexistuje. Nevím. Věštkyně mi řekla, že musím jít na náměstí a promluvit s třemi... duchy? Ano. Ajajaj, už je to tady. A jak to máš udělat, víš? Věštkyně naznačila, že musím přesně o půlnoci změnit zažité věci. Musím porušit tradici, ovládnout prostor náměstí, probudit přírodu. A jak to chceš udělat? Nevím. Co myslíte vy? Porušit tradici, probudit přírodu. Tomu nerozumím, ale... Přesně o půlnoci. Troubím na lesní roh? Ha, no jo, ale co s tím? Neřekla ti věštkyně něco konkrétnějšího? Ne. Půlnoc je za dveřmi. Síček. Pravda, houká netradičně třikrát za sebou. To je divné. Jak to? Ta pravidelnost je velmi neobvyklá. Normálně síček houká, abych tak řekl, jak mu zobák narost. Nepravidelně. Není to znamení? Možná je, ale co s tím? Kdy bude půlnoc? Tuším, že za chvíli. Alexandre Štěpaniči, prosím vás, moc vás prosím. Je to otázka života a smrti. Zatrubte třikrát na svůj lesní roh. Počkej, ne tak zhurta. Třikrát? Prosím, až bude půlnoc, třikrát zatrubte. To nejde, je mi líto. Prosím. Tak dobře, ale je to na tvou zodpovědnost, ano? Ano. A pamatuj, já tady nejsem.
12. hodina odbyla. Který zloduch mě volá zpátky na svět? Klid. To bude nějaký nedopatření. Někdo nás volá, protože potřebuje naši pomoc. Klid. Už 103 let nikdo naši pomoc nepotřeboval. Nevidím jediný důvod, proč by to tak nemohlo být i pár dalších stovek let. Pomoc, nepomoc, omyl, neomyl. Někdo si to tady pořádně vypije. No tak, Duro. Pitím nikoho nepotrestáš. Pití není trest. Pít musí každý. Někdo určitě potřebuje naši pomoc. Koukněte. Dobrý den, já jsem Nastěnka. Promiňte mi. Neprominem. Jako by se stalo. Co potřebuješ? Promiňte mi, že jsem vás probudila. Kdo jste? Dura, Ura a Chura. Duchové. Tak to hledám vás. Pomalu, pomalu, co chceš? A běda ti, jestli nic nechceš. Nic nechtěj. Ahoj, co si přeješ? Prosím vás, poraďte mi. Potřebuji půlnoční návnadu. Půlnoční návnadu? Proč? To je dlouhý příběh. Potřebuji ji pro rybáře, který stále nemůže nic ulovit. Když se mu podaří chytit rybu, dám ji tesařům. Ti mi za ní dají kladívko. A kladívko pomůže parukářce Míně k milému Sašovi. Řekla mi to věštkyně. Chudák Mína. Pomůžeme ti. Dobře, my ti ukážeme, kde je to místo, kde se nachází. Ze země ji už musíš dostat sama. A nesmíš tam kopat. Ani nijak jinak hrabat. Jinak je zaplašíš. Koho? Žížalu chytáka, půlnoční návnadu. Žížalu chytáka? Když tě chytí, sežere tě. Koho nachytá, toho nepustí. Budeš muset podstoupit těžkou zkoušku. Pokud ji splníš, smíš si ji odnést, pokud ne. Jakou zkoušku? Dostaneš otázku a musíš odpovědět správně. Ale pozor, bude to chyták. Chyták od chytáka. A až ho budeš mít, tak ho nezapomeň přinést sem. My z něj uděláme půlnoční návnadu. Sám o sobě je obyčejná žížala, ale tomu neříkej. Nebojím se. Neboj se, to se ještě uvidí. Tady ve vesnici se dějou divné věci. Nejvyšší čas se odsaď odstěhovat. Jakoby nestačilo to, že tomu pomocnímu málem vypadly oči z důlku. To byla sranda. No, a tohleto trio, to je teda taky něco. Jak dlouhej, širokej a co to je, tlustej, spíš tady dole. No nic. Ale ukázali nám nějaký místečko tamhle u té studny. Duchové. Jo, duchové. To čumíš, co? To jsi ještě neviděl. Nevíte, jak vylákat žížalu ze země? Žížalu? Co je to za otázku? Žížalu. Žížaly vylézají po dešti. Děkuji, to mi stačí. Už vím, jak na to. Jo, a předtím to nevěděla? V létě, když jsou velká vedra,
je milé se pod něj schovat. Dobře, takže budeme imitovat déšť. Z čutory. Milý opovážlivec, mě to budí ze staletého snu. Já. Tebe neznám, co chceš? Omlouvám se, že jsem tě vzbudila. Jmenuji se Nastěnka a nutně potřebuji tvoji pomoc. Zrovna se mi zdálo, že jsem chytil velkou rybu a ty mě probudíš. O co jde? Potřebuji návnadu pro rybáře. Potřebuji, abys pro mě chytila rybu. Velkou rybu. To pro mě není problém. Chytil jsem už mnoho ryb, ale proč potřebuješ mě, žížalu chytáka? Protože rybář potřebuje návnadu, na kterou rybu chytí. Jsi moje poslední naděje. Dobře. Já rybu chytím a taky rybář, oba dva, he? Cože? To už je ta těžká otázka. Ty, rybář, ty i rybář. No, jako v podstatě ano, jsou na to potřeba dva. Teda pokud je tam rybář. No jo, ale žížala, ta toho moc sama, no, nechytí, leda, že by měla sebevražední sklony a tak řekněme ty i rybář. Ty i rybář. No, je pravda, že když rybu chytím já, musí ji taky rybář vytáhnout. Takže se na tom podílíme oba dva. Já rybu chytím a držím, co mi síly stačí, a rybář chytí mě i s rybou. Dobře, máš pravdu. Jo, bezva. Mimochodem, i ostatní odpovědi jsou tak nějak správný, je to nějaká divná otázka. Ale důležitý je, že máme toho chytáka, ten se teda tváří. Tak, tady je. To není možné. Ona to dokázala. Je šikovná. Výborně. Tak, pánové, jdeme na to. Hej, žížalo, my tě zaklínáme. Pro rybáře, lovce i pytláka duhový kruh pro tebe máme. Změň se na půlnočního chytáka. Děkuji vám na stokrát. Nemáš zač. Ať je ti k užitku. Stejně nic nechytí. Jdeme spát. Představte si, co se mi cestou do vaší vesnice nestalo. Při cestě sem mě přepadli loupežníci? No, to bohužel taky, ale... Nepovídejte. Vlastně povídejte. Moment. Nejdřív jedno, potom druhé. Tak kdo vás přepadl? Chtěl jsem říci, že mě přepadl prudký déšť a... Zmokl jste až na kost. To taky, ale... No to je strašné. Nechte mě domluvit, to nejhorší teprve přijde. Tak si tedy představte, schoval jsem se před deštěm v jeskyni a pak to přišlo. Z ničehož nic mi zhasla louč. Všude tma, hrůzostrašný, nervy drásající řev, stuhla mi krev v žilách. Já asi omdlím. A to ještě není všechno. Kdybyste viděla ty žhnoucí oči, no co vám mám povídat? Vzal jsem nohy na ramena a utíkal celou cestu až sem. Já vám říkám, dejte na mě za... Za vesnicí se nám usadil samotný rarach. To jsou věci na tom světě. To by jeden nevěřil. Jo, no to jo, to bych teda opravdu nevěřil. Fajn, takže jsme zpátky tady, už je zase druhý den a jak já to vidím, tak nemá cenu se tady nějak zdržovat, že jo? Pojďme rovnou k rybáři. Tady je náš půlnoční chyták. Tak budeme doufat, že to opravdu pomůže. Dobrý den, rybáři. Dobrý, dobrý. Jak jsi pořídila? Mám ji. Žížal? No. Tohle, že je půlnoční návnada? No, chytat na žížalu jsem už zkoušel. Pochybuju, že... Víte co? Zkuste to. No. Dobře,
když jinak nedáš. Hele! Já, co se děje? To by mohla být docela malá ryba. A hele, to vypadá? Uf, jo, no to snad, to je kus. Teď povolím, no tak. Ryba. Počkej, nech se chytit. Pojď. Tak, a je to, kus. Dáte mi ji? Tak jsme se dohodli. Stále tomu nemůžu uvěřit. Takový kus. Děkuji vám, rybáři. Hned to musím zkusit znova. No, nashledanou. Nějak moc to ten rybář prožívá. Kdybych to neviděl, tak bych si možná začal myslet, že už nejsme v pohádce a že je to trošku jiný žánr. No, máme rybu, o to nám šlo, ne? Tak honem zpátky. Nastěnko, počkej! Ano? Málem bych zapomněl. Tady máš tabaťerku pro tatínka. Že moc děkuju. Tabák jsem celý vyšňupal, abych tak řekl. A moc mi to pomohlo. Lépe se mi dýchá. Dobře, vrátím mu ji. OK, takže máme ještě tabaťerku. No, tím pádem se zastavíme ještě doma. Tatínku, tady ti posílá rybář prázdnou tabaťerku. Prý se mu náramně ulevilo a rýma už ho tolik netrápí. Tabák ale spotřeboval všechen. Nastěnko, zatím si ji nechej. A hlavně pozor, ať ji žena nevidí. Ta by mi tabaťerku zababila. A to bych velmi nerad. Neboj se, u mě bude v bezpečí. Třeba se mi bude na něco hodit. Dobře, tak si ji nech. Děkuji ti, tatínku. Nemáš zač. A teď už běž, ať nerozlobíme ženu. Ta bude stejně rozlobená. No jo, ale na co tu tabaťerku budeme mít? Zdá se mi, že by naše hrdinka Nastěnka šňupala tabák. Fajn, až jsme opět tady. Takže honem rychle rovnou k hospodě. Tak jsem vám přinesla tady toho pstruha. Aha, jídlo. Pstruha? Ale vlastně, proč ne? Ukáž. To je kus. Dobře, tady máš kladívko. Ještě tu rybu připevni na rožeň. Kolo, poděkuj. Rychle, dej to sem. Tu rybu je třeba nejdříve upéct. A pozor na kosti. Naschledanou. Nazdar. Konečně máme kladivo, která dalo to strašnou práci, ale je naše. Jenomže co s tím kladivem vlastně budeme podnikat? Musíme se opět poradit. Jinak to prostě nevidím. To jsem velmi zvědavá, k čemu to kladívko potřebuje. Arm ob krysfrak, vos i grat mutar. Kámen oživíš, vodu přeliješ, prokletí zbavíš, děj se vůle má. Vy umíte čarovat? Trochu se učím. Moji prabábu upálili za čarodějnictví. Zbyla po ní kniha kouzel a některá z nich jsem se naučila naspaměť na stěnko. Doufám, že o tom, co jsi tady teď viděla, nepromluvíš s nikým ani slovo. Dobře, nikomu o tom neřeknu. Nechci totiž skončit jako moje prabába. Tak,
A teď je na řadě poslední úkol. Musíš najít kámen. Kámen? Přesně tak. Najít velký kámen a kladívkem na něj poklepat. A co pak? Uvidíš. Jdi a zachraň Sašu. Jakože Saša skameněl? Velký kámen. Hele, ale to mě něco připomíná. Jako bychom viděli jeden velký kámen. No jo. Takže máme teďka očarované kladívko. Ale co ta tabaťerka? Momentíček, něco mi napadlo. Nikdo mou bídu nevidí. Ale už sklapni, to je pořád dokola. Ovšem, teďka by mohla přijít změna. Bído? Ano. Dokážeš se zmenšit? Zmenšit. To je pro mě maličkost. Myslela jsem skutečně zmenšit. To je málo. To je pro mě nic. Jako když mrkneš. Vidím, že jsi skutečně velmi mocná. Ale zmenšit se tak, aby se svešla do téhle tabaťerky, jistě nedovedeš. Pamatuju. Bída může být velká, ale i docela malá. Nebo taky žádná. Jako znovu zrozený. Cítím se opravdu jako znovu zrozený. Děkuju ti, Nastěnko, z celého srdce. Nikdy ti to nezapomenu. Není zač. Ráda jsem ti pomohla. A co budeš teď dělat? Půjdu za bratrem a odprosím ho. Kéž mi promine, jak jsem se k němu dříve zachoval. Že jsem mu nepomohl, když na tom byl bídně, prabídně. Velmi jsem se poučil. Teď už vím, že bída může člověka potkat jak bohatého, tak chudého. A když už se člověk dostane na samé dno, jen těžko se spod ručí bídy dostane bez cizí pomoci. Teď už vím, že lidé si musí pomáhat. Tak jdi a kéž se ti daří dobře. Ještě jednou moc krát. Ahoj. Ahoj. Jo, to je hezký, no, že zmoudřel, ale koukám, že nám dal svůj pytlíček. Hele, co to tam je? Nějaký prak, kuličky? Něco mě napadlo. Takovej prak, ten by uvítal každý kluk, ne? Tady jsem ti přinesla něco na výměnu. Hliněnky a tyjo, prak. Ale musíš mi slíbit, že s ním nebudeš po nikom střílet. Beru, na. Bezva, konečně máme nůžky. A taky barvu, takže můžeme jít za malířem. Konečně se naše pátrání po čelence a copu zdá se pomalu chýlí ke konci, to je dobře. Tady máte nůžky i barvu. Ukaž? Ano, to je dobré, to je dobré. Tak a dáme se do toho. Můžu nějak pomoci? Ne, to zvládnu sám. To bude mít Marfuška radost, až jí povím, kdo jí maloval zásnubní čelenku. No, abych řekl pravdu, radši bych jí maloval tobě. Je ta červená barva dobrá? Výborná, tak? Tady máš čelenku. Děkuji vám, mistře. Není za. A doufám, že se bude líbit. No, je to přímo majstrovský dílo. Fakt super věc. Tak to bychom měli. Jo, a ještě taky koukám, že my pořád máme tu tabaťerku. I s bídou uvnitř. No, tak to abychom dávali pozor, abychom ji náhodou omylem neotevřeli.
Podíváme se ještě jednou k tomu jezírku, jak se daří rybáři. Tak jak vám to jde? Výborně. Od té chvíle, co jsem vylovil první rybu, mám 3 další. A to už je něco. Ještě jednou ti. Nastěnko? Tak se jmenuješ, že? Děkuju. To budou všichni koukat. A dnešní večer bude štědrý. Po dlouhé době budeme mít více než jen vařené brambory se solí. To jsem ráda. Mně jste také pomohl. Už musím jít. Naschledanou. Ahoj. Jo, radši rychle půjdem, než nás pozve na ty hnusný brambory se solí. Honem. Jo, tady byl ten podivný šutrák. Jako, když už víme to, co víme, moc bych za to nedal, kdyby to byl ten Saša. O, Nastěnko, jsem tak šťastná. Děkuju ti, že jsi mi zachránila Sašu. To je přeci samozřejmé. Musíme si pomáhat. Víš ty co? Tady máš cop. Ale? Žádné ale. Vezmi si ho. Saša pro mě znamená víc. Nejvíc na světě. Ty cop potřebuješ a já ti můžu alespoň takto skromně tvou pomoc oplatit. Míno, děkuji ti. A měj se pěkně. Doufám, že bude Matrona Lvovna spokojena. Je to ten nejkrásnější cop, který mám. No tak to je paráda. Už máme obojí, čelenku i cop. Míno, musím už jít. Ahoj a opatruj se. Jasně, a tady je ten Saša. Saša je šťastný, že se opět shledal s Mínou. Konec konců, Mína také. Mohou na sobě oči nechat. Chodíme s ním kus řečí. Ahoj, Sašo. Ahoj, Nastěnko. Už si Míně vše vysvětlil. Ano, rodiče mě donutili, abych Míně napsal, že mám jinou nevěstu. A ty si poslechl? Ale připsal si na dopis tajnou zprávu. Nebýt té zprávy, jen těžko bychom zjistili, co se Sašovi přihodilo. Hned jak jsem dopis dopsal, utekl jsem z domova a běžel k naší bříze, u které se s Mínou tajně scházíme. A jak jsem tam doběhl, náhle se zablesklo a pak už si nic nepamatuji. Je to velká záhada. Nevíme, kdo nám to mohl udělat. Ale hlavně, že už je Saša u mě. Brzy bude svatba. To je moc dobře. Hodně štěstí. Děkujeme ti za všechno a určitě přijď na naši svatbu. Jo, to přijdeme. No a co naše svatba? A co svatba Marfušky? Už mám všechno. Odnes to, Maceše. Ať se Marfuša připraví. Námluvy budou zítra. No, to bude něco. Tak pojďme. Dokázali jsme to. To mám radost. Uf, ale že tahle ta podzimní kapitola dlouhá. No to je dost. Kde jsi byla přes noc? Jak si to představuješ? Musela jsem. Musíš akorát poslouchat, co ti říká. Ale... Ticho. Kdy přijde ženich? Zítra. No to je naděje. A Marfuška, zlatíčko moje milovaný, nemá ještě přichystané věci. Tady jsem přinesla Marfušce cop a čelenku. Matrona Lvovna mi poradila, že je mám pro sestřičku obstarat. Ukáž, pěkný. Mámo, já chci ženicha! Neboj se, Marfuško. S tímhle copem i čelenkou se do tebe zamiluje sám car. Nastě, zítra nachystáš sváteční oběd. Až přijde ženich se svou matkou, nařizuju ti, aby si zalezla někam do chlíva a nevylézala do té doby, dokud ti neřeknu. A to ti povídám. Opovaž se přijít dříve. Jestli to uděláš, tak ti ty tvoje vlasy doopravdy vyškubu. Tak. A teď už táhni po své práci. Děda ti, jestli vylezeš. Marfuška je pilná jako včelička.
sotva se rozední, vstane a už snídani připravuje. Ještě když voda v hrnci vře, dobytek čerstvé seno od ní dostane. A mezi tím sobě i ženichovi pár punčoch doplete a pometlem dvorek zamete. A než všichni v chalupě vstanou, snídani má už přichystanou. Tak, tak. A jaká krasavice to je, takovou jinde nenajdete. 20 sousedních vesnic jsem prošla, ale lepší hospodyňku jsem nenašla. Je to vyloženě výborná partie. Litovat nebudete. Od trhovkyně víme, že ještě jednu dceru máte. Tak. Ano. Kuš, dětku. Ta zmije jedovatá, telecí nádoba, hlava skopová. Co vám to nalhala? Jsem jedinou dcerou matky své. Žádná jiná neexistuje. Až tu babu potkám, tak... Tak dost. Hádat se nebudu. Nechci mít ostudu. Pro svého syna tu nejlepší nevěstu hledám. Obalamutit se nedám. Druhou dceru vidět musíme. Jinak odejdeme k vaší i naší smůle. Kde je? Ano. Mámo! No což, zkusím jí zavolat. Je ale tak líná, že nepřijde. Ani když jí smrtí budu vyhrožovat. Uvidíte sami. Nastěnko, Nastěnko, pojď do kuchyně, nalež pořád v posteli a... Co jsem říkala, Nastěnko? Nastěnko, přestaň se válet, nebo na tebe smrt pošlu a už nevstaneš nikdy. Sami to vidíte. Taková lenura, to je holé neštěstí. Nechme jí být. Dobrý den, přeji ve spolek. Volala jste mne? Co tady děláš? Tak vida, trhovkyně nelhala. Ano. Mámo, jak to, že je tady? To je dobře, že je tady. Ať si synáček sám vybere, kterou dceru chce za ženu. Ano. Tak kterou? Tu? A nebo tu? Nastěnku chci za ženu.